Začátek týdne na finančních trzích proběhl v klidu a bez větších výkyvů. Americké i evropské indexy dokázaly mírně růst, i když dále nervózně vyčkávají hlavně na to, jak se v nadcházejících dnech bude vyvíjet klíčové jednání o obchodní dohodě mezi USA a Evropou. Jeho případný úspěch či neúspěch pak může být hlavním faktorem rozhodujícím o tom, zda se americkým indexům podaří navýšit historická maxima, kolem kterých v poslední době oscilují. Na devizovém trhu pokračuje postupný pád evropské měny, která se včera dostala až pod hranici 1 dolaru a 9 centů. Ke korekci pomohly hlavně další slabší výsledky evropské inflace, které podtrhují význam uvolněné měnové politiky Evropské centrální banky, která na euro doléhá od posledního zasedání a znovu zavedení kvantitativního uvolňování. Dnešek je na evropské makro opět bohatý, přičemž za pozornost budou stát i fundamenty ze Spojených států, kde promluví i několik členů Fedu a kde budou zveřejněny výsledky z výrobního sektoru.